Zlo, prastaré a smrtící, se ukrývá v každém koutu světa. Uvelebilo se tady. Vzalo si, co mu nepatří. Hodovalo na utrpení ostatních. Všem se jim postavím a rozdrtím je. Pane Vod, propůjč mi na tuto zkoušku rychlost. Radost, neutuchající a věčná. To bylo rychle. Neměla jsem se držet zpátky. Epos o Nilah ještě nekončí. Zabijím soky velké jako hory. Ty asi ujdeš. Ha! Plácneme si, démone. Au, co to děláš? To bylo moc silně. Ja! Budu čelit velkým bájným padouchům a žít věčně v písni. Připrav se na smrt. Teď víš, proti čemu stojíš. Jsem Nilah ze 7. vrstvy. Kéž na onom světě najdeš radost.